22. června 1941. Pod krycím názvem Operace Barbarossa zahajuje nacistické Německo překvapivou invazi do Sovětského svazu, který byl jeho spojencem ve válce proti Polsku. Sovětský svaz zaznamenává v prvních 6 týdnech po německém útoku katastrofální vojenské ztráty a do konce září jsou velká ruská města Leningrad a Moskva v obležení. Přichází však největší spojenec Ruska, zima, a Němci jsou zastaveni. V létě 1942 Německo obnovuje ofenzivu masivním útokem a 23. srpna se německá 6. armáda dostává na předměstí Stalingradu. V polovině listopadu 1942 zahajují sovětské síly protiofenzivu proti Němcům rozmístěným u Stalingradu a rychle obklíčí celou německou armádu, čítající více než 220 tisíc vojáků. 2. února 1943 německá 6. armáda po 5 měsících urputných bojů a velkých ztrát po vyčerpání munice a potravin nakonec kapituluje. Stává se tak první Hitlerovou polní armádou, která se během druhé světové války vzdala. Vojáci zesláblí nemocemi, hladem a nedostatkem lékařské péče během obklíčení jsou posláni na pěší pochody do vězeňských táborů a později do pracovních táborů po celém Sovětském svazu. Většina z nich umírá na následky zranění, nemocí, chladu, přepracování, špatného zacházení a podvýživy. Jejich velitelem je polní maršál Friedrich Paulus. Friedrich Paulus se narodil 23. září 1890 v Guxhagenu, který byl tehdy součástí německého císařství. Zatímco jeho otec byl účetním, Friedrich se chtěl stát důstojníkem německého císařského námořnictva. Protože ho odmítli, Paulus nastoupil na studium práva na univerzitě v Marburgu, ale brzy ho už po jednom semestru ukončil. V únoru 1910 byl přijat do 111. pěšího pluku jako důstojnický kadet. O 2 roky později, v roce 1912, se oženil s rumunskou šlechtičnou Konstanz Elenou Rosetti Solescu, sestrou svého spolubojovníka z pluku. Z jejich manželství vzešly 3 děti, 1 dcera a 2 synové. První světová válka začala 28. července 1914. Paulus bojoval v Srbsku a Rumunsku a také na západní frontě ve Francii, kde se zúčastnil bitvy u Verdenu, která probíhala od 21. února do 18. prosince 1916. Byla to jedna z nejdelších a nejsmrtonosnějších bitev války. Německá armáda se u francouzského města Verden pokusila o ofenzivu, která se rychle zvrhla v patovou situaci. Německé síly byly následně od Verdenu odkloněny, když Britové zahájili bitvu na Somě. Bitva u Verdenu skončila v prosinci, kdy Francouzi získali zpět, co se Němcům podařilo v začátcích získat. Padlo přibližně 300 tisíc vojáků a mnoho dalších bylo zraněno. Koncem války byl Friedrich Paulus kapitánem a byl vyznamenán železným křížem 1. a 2. třídy. 11. listopadu 1918 skončila první světová válka, když němečtí vůdci podepsali příměří v lese u Compiègne ve Francii. Nasazení nových zbraní, jako byly kulomety a bojový plyn, vedlo k obrovským ztrátám a válka si vyžádala životy 10 milionů vojáků. Ztráty na majetku a v průmyslu byly katastrofální. V důsledku toho vítězné mocnosti uložily poraženým řadu opatření. Mezi ně patřila Versajská smlouva z roku 1919, podle níž bylo Německo odpovědné za rozpoutání války a neslo odpovědnost za obrovské materiální škody. Smlouva Německu uložila tvrdé sankce, včetně ztráty 13% předválečných území, vysokých finančních odškodnění a demilitarizace Porýní. V nové Výmarské republice, která v Německu vládla v letech 1918 až 1933, byl Friedrich Paulus pobočníkem brigády u polovojenských jednotek Freikorps. Po skončení první světové války a během německé revoluce v letech 1918 až 1919 se Freikorps, složené převážně z veteránů první světové války, formovaly jako polovojenské milice. Byly údajně svolávány, aby bojovali jménem vlády proti komunistům, kteří se pokoušeli svrhnout Výmarskou republiku.
Jednotky Freikorps se chovaly obzvlášť brutálně a násilně a mnohé z nich se ukázaly jako vzpůrné a pro německou vládu a armádu obtížně zvladatelné. Paulus byl vybrán jako jeden z pouhých 4000 důstojníků pro službu v Reichswehru, německé armádě, jejíž počet byl Versajskou smlouvou omezen na 100 000 mužů. Působil na nejrůznějších štábních pozicích a také jako učitel taktiky. V této funkci na sebe upozornil svým talentem pro operativu. V únoru 1931 byl převelen do válečné školy v Berlíně a byl povýšen na majora. Jako vedoucí kurzu taktiky a válečné historie se uplatnil při přípravě důstojníků. Adolf Hitler a nacistická strana se dostali k moci v lednu 1933. V letech 1934 až 35 Paulus krátce velel motorizovanému praporu a v říjnu 1935 byl jmenován náčelníkem štábu vrchního velitelství tankových jednotek Wehrmachtu. Tato nová formace, vedená Oswaldem Lutzem, řídila výcvik a rozvoj Panzerwaffe, tankových sil německé armády. V květnu 1939 byl Paulus povýšen na generálmajora a stal se náčelníkem štábu německé 10. armády. S ní se zúčastnil invaze do Polska, která začala 1. září 1939 a znamenala začátek druhé světové války. Tažení v Polsku skončilo 6. října téhož roku, když si Německo a Sovětský svaz rozdělili a anektovali celou zemi. Po vítězství nad Polskem byla německá 10. armáda přejmenována na 6. armádu. Nacistické Německo mělo nad Polskem drtivou vojenskou převahu. Německo zahájilo nevyprovokovaný útok s předsunutou jednotkou čítající více než 2000 tanků, kterou podporovalo téměř 900 bombardérů a přes 400 stíhacích letounů. Celkem Německo do invaze nasadilo 60 divizí a téměř 1,5 milionu mužů. Tankové divize měly zásadní význam pro počáteční úspěch německé armády. Ve strategiích bleskové války Wehrmacht kombinoval mobilitu lehkých tanků s leteckým útokem, aby rychle pronikl slabými nepřátelskými liniemi, což německé armádě umožnilo ovládnout Polsko a později Francii. Tyto tanky se používaly k prolomení nepřátelských linií a izolaci pluků od hlavních sil, aby pěchota za tanky mohla rychle zabít nebo zajmout nepřátelské vojáky. Německá invaze do Francie, Belgie, Lucemburska a Nizozemska začala 10. května 1940 a stala se známou jako Bitva o Francii. Tyto země byly spolu s Francií dobyty během 6 týdnů. Během invaze do zemí Beneluxu se 6. armáda aktivně zapojila do bojů s výsadkáři a během bitvy o Belgii ničila opevnění. 6. armáda se poté podílela na prolomení pařížské obrany 12. června 1940 a v závěrečných fázích bitvy o Francii působila jako severní křídlo německých sil podél pobřeží Normandie. Ve velké vlně povýšení, která následovala po pádu Francie v červnu 1940, byl Paulus povýšen na generálporučíka v srpnu 1940. Následující měsíc byl jmenován zástupcem náčelníka německého generálního štábu. V této funkci se podílel na přípravě plánů invaze do Sovětského svazu. V této fázi již byly k dispozici první operační studie pro invazi do Sovětského svazu, která se stala známou jako operace Barbarossa. Paulus převzal detailní rozpracování operativy a uvědomil si nutnost rychlého postupu zaměřeného na dobytí Moskvy. Aby bylo možné Sovětský svaz porazit co nejdřív, bylo podle jeho názoru nutné postupovat s rychlými obrněnými formacemi a zabránit silným nepřátelským útvarům v ústupu do rozlehlého prostoru. V případě, že by se tento plán nezdařil, generální štáb předpokládal dlouhou válku, kterou by Wehrmacht jen stěží zvládl. Konečné vojenské plány invaze obdržel Hitler 5. prosince 1940 a 18. prosince po jejich prostudování vůdce formálně angažoval Německo v invazi, když vydal směrnici 21. V té přesně popsal způsob, jakým má být operace provedena.
Dekret Barbarossa, který Hitler vydal 30. března 1941, doplnil směrnici o nařízení, že válka proti Sovětskému svazu bude vyhlazovací a právně schválil likvidaci všech komunistických politických vůdců a intelektuálních elit ve východní Evropě. Invaze byla předběžně stanovena na květen 1941, ale byla o více než měsíc odložena, aby bylo možné provést další přípravy a případně využít lepšího počasí. Ačkoliv Hitlera mnozí vysocí vojenští důstojníci, včetně Friedricha Pauluse, varovali, že obsazení západního Ruska způsobí spíše odčerpání zdrojů než úlevu pro hospodářskou situaci Německa, on očekával kompenzační výhody. Doufal například v demobilizaci celých divizí, která by zmírnila akutní nedostatek pracovních sil v německém průmyslu, využití Ukrajiny jako spolehlivého a obrovského zdroje zemědělských produktů a nucených prací ke stimulaci celkové německé ekonomiky a rozšíření území s cílem podpořit snahu Německa izolovat Spojené království. Hitler byl navíc přesvědčen, že jakmile Němci zvítězí v Sovětském svazu, požádá Velká Británie o mír a pokud tak neučiní, využije zdroje získané na východě k porážce britského impéria. Operace Barbarossa začala v neděli 22. června 1941. Po počátečních velkých úspěších německých vojsk se v říjnu a listopadu 1941 postup zastavil kvůli nástupu období bahna, Rasputice. Hitler se pokusil dobýt Leningrad, což se mu nepodařilo, a následné obléhání trvalo 872 dní od 8. září 1941 do 27. ledna 1944. Blokáda se stala jedním z nejdelších a nejničivějších obléhání v dějinách a vzhledem k množství ztrát, které byly po celou dobu jejího trvání zaznamenány, se pravděpodobně jednalo i o nejnákladnější obléhání všech dob. Výsledkem bylo, že Wehrmacht neměl sílu dobít Moskvu a vleklý válečný konflikt byl nevyhnutelný. V této situaci se Paulus vydal na různé úseky fronty, aby zhodnotil tamní situaci. V listopadu 1941 se Friedrich Paulus stal velitelem 6. armády. V prosinci se Walter von Reichenau, zapřísáhlý nacista, stal velitelem skupiny armád Jich. Von Reichenau, který velel 6. armádě během operace Barbarossa v roce 1941, vydal proslulý Reichenauův rozkaz, který německé vojáky vybízel k vraždění židovských civilistů na východní frontě. Kromě toho Reichenauovy jednotky spolupracovaly s Einsatzgruppen SS při uskutečnění masakru více než 33 tisíc Židů v Babím Jaru a pomáhali při dalších zločinech proti lidskosti, k nímž došlo v oblastech pod jeho velením. 28. června 1942 zahájila skupina armád Jich letní ofenzívu německé armády do jižního Ruska, známou jako operace Blau, která měla zasadit sovětským silám na východní frontě konečný a zničující úder. Cílem operace bylo zajistit jak město Stalingrad na řece Volze, aby přestalo sloužit jako průmyslové nebo komunikační centrum, tak ropná pole azerbajdžánského Baku, která patřila k největším ropným polím na světě a produkovala 80% ropy Sovětského svazu. To by Němcům umožnilo nejen doplnit své nízké zásoby pohonných hmot, ale také odepřít jejich využití Sovětskému svazu, čímž by došlo k úplnému zhroucení sovětského válečného úsilí. Po dvou měsících, 23. srpna, dosáhla 6. armáda pod vedením Pauluse předměstí Stalingradu. Téhož dne bylo na město svrženo 1000 tun výbušnin a zápalných látek při 16 náletech. Stalingrad se proměnil v ohnivé moře, ve kterém zahynuli tisíce civilistů a vojáků. Stalingrad bránila 62. armáda pod velením generála Vasilije Čujkova. Navzdory tomu, že měli Němci nad Stalingradem leteckou převahu a disponovali větším počtem dělostřeleckých zbraní než Rudá armáda, byl německý postup omezen na maximálně několik metrů denně. Paulusovy oddíly bojovaly se sovětskými silami, bránícími Stalingrad více než 3 měsíce ve stále brutálnější městské válce.
Němci tuto nebývalou městskou válku nazývali Rattenkrieg, neboli krysí válka, a hořce žertovali o tom, že dobyli kuchyň, ale stále bojují o obývací pokoj a ložnici. Budovy musely být kontrolovány místnost po místnosti v troskách rozbombardovaných obytných čtvrtí, administrativních budov, sklepů a vysokých bytových domů. Dne 19. listopadu 1942 zahájila sovětská Rudá armáda masivní protiofenzívu s krycím názvem Operace Uran. Koncem 22. listopadu se severní a jižní sovětské síly spojily u města Kalač a obklíčily celou Paulusovu armádu, která čítala více než 220 tisíc vojáků. Friedrich Paulus se řídil rozkazy Adolfa Hitlera, podle nichž měl své pozice ve Stalingradu za všech okolností udržet, přestože byl zcela obklíčen silnými sovětskými jednotkami. V tomto okamžiku Paulus v souvislosti s kapitulací prohlásil: dokud budeme bojovat, musí zde Rudá armáda zůstat. Musíme je zde držet do poslední chvíle, aby se východní fronta mohla stabilizovat. Jen pokud se tak stane, je šance, že válka pro Německo dopadne dobře. V prosinci 1942 byla zahájena operace Zimní bouře, pokus o jejich uvolnění. Sovětské obklíčení 6. německé armády se však nepodařilo prolomit. Následující dva měsíce Paulus a jeho muži bojovali dál. Nedostatek potravin a munice, škody na vybavení a zhoršující se fyzická kondice německých vojáků však postupně německou obranu vyčerpávaly. S nástupem nového roku povýšil Hitler Pauluse na generálplukovníka. 7. ledna 1943 generál Konstantin Rokosovský, velitel Rudé armády na Donské frontě, vyzval k příměří a nabídl Paulusovým mužům velkorysé podmínky kapitulace, normální příděly potravin, lékařské ošetření pro nemocné a raněné, povolení ponechat si odznaky, vyznamenání, uniformy a osobní věci. Paulus požádal Hitlera o povolení ke kapitulaci. Přestože bylo zřejmé, že 6. armáda je v neudržitelné pozici, vrchní velení německé armády Paulusovu žádost odmítlo s tím, že kapitulace nepřichází v úvahu. Každý další den, kdy se armáda udrží, pomáhá celé frontě a odvádí od ní ruské divize. Poté, co 25. ledna těžká sovětská ofenzíva obsadila poslední nouzovou přistávací dráhu ve Stalingradu, nabídli Sověti Paulusovi opět možnost kapitulovat. Paulus znovu požádal Hitlera rádiem o svolení. Hitlerovi sdělil, že kolaps je nevyhnutelný, a zdůraznil, že jeho muži jsou bez munice a potravin a on jim již není schopen velet. Řekl také, že 18 tisíc mužů je zraněno a potřebuje okamžitou lékařskou pomoc. Hitler Paulusovu žádost opět rázně odmítl a nařídil mu držet Stalingrad až do smrti. 30. ledna Paulus Hitlera informoval, že jeho muže dělí od kolapsu pouhé hodiny. Hitler reagoval povýšením Pauluse na polního maršála. Při rozhodování o povýšení Hitler poznamenal, že není znám žádný případ, kdyby se pruský nebo německý polní maršál vzdal. Hitler naznačil, že pokud by se Paulus nechal zajmout živý, zostudil by německou vojenskou historii. Ačkoliv to vypadalo jako výzva k sebevraždě, nehodlal Paulus tuto laskavost svému vůdci prokázat. Friedrich Paulus, římský katolík, byl proti sebevraždě. Během zajetí Paulus prohlásil: nemám v úmyslu se zastřelit pro českého kaprála. A ani to neudělal. Poté, co byly vyřízeny všechny formality a polní maršál obdržel záruky osobní bezpečnosti, byl spolu se svými štábními důstojníky vyveden ze sklepních prostor. Paulus a jeho štáb byli zajati ráno 31. ledna 1943. 6. armáda, považovaná za nejlepší polní armádu Wehrmachtu, kapitulovala mezi 31. lednem a 2. únorem 1943. Německé ztráty činily 147 200 mrtvých a raněných a přes 91 000 zajatých, včetně 24 generálů a 2,5 tisíce důstojníků nižších hodností. V době kapitulace byli vojáci Rudé armády dobře živení, plní síly a oblečení do krásných zimních uniform.
Němečtí vojáci, otrhaní v tenkých kabátech na obnošených uniformách, vyhublí jako kostlivci, předvedli vyzáblé postavy vyčerpané až k smrti s propadlými rysy. Nemytí s neupravenými vousy měli na sobě komicky vypadající provizorní sněhule a byli zahaleni do ručníků a ženských šátků. Zesláblí nemocemi, hladem a nedostatkem lékařské péče byli během obklíčení posíláni na pěší pochody do zajateckých táborů a později do pracovních táborů po celém Sovětském svazu. Přibližně 35 tisíc z nich bylo nakonec posláno do transportů, které 17 tisíc z nich nepřežilo. Většina z nich zemřela na následky zranění, nemocí, zejména tyfu, chladu, přepracování, špatného zacházení a podvýživy. Někteří byli ponecháni ve městě, aby pomohli s jeho obnovou. Po válce se do Německa vrátilo pouze 5 tisíc až 6 tisíc mužů. V Německu i v zahraničí se Paulusova kapitulace setkávala s ohromením, protože do té doby bezpodmínečně a do důsledku plnil Hitlerovy rozkazy. Krátce před kapitulací poslal Friedrich Paulus posledním letadlem odlétajícím z jeho pozice své ženě zpět svatební prsten. Neviděl ji od roku 1942 a už ji znovu nespatřil. Po kapitulaci byla Paulusova žena poslána do koncentračního tábora Dachau a syn Ernst byl uvězněn v pevnosti v Immenstadtu. Friedrich, jeho druhý syn, padl 29. února 1944 během italského tažení v bitvě u Anzia. Bitva o Stalingrad se stala rozhodujícím psychologickým zlomem, který ukončil sérii německých vítězství v létě 1942 a byl počátkem dlouhého ústupu na západ. Německo se ukázalo jako neschopné porazit Sovětský svaz, který spolu s Velkou Británií a Spojenými státy převzal od Německa iniciativu. Po vítězství u Stalingradu zůstala Rudá armáda v ofenzivě a v průběhu roku 1943 osvobodila většinu Ukrajiny a prakticky celé Rusko a východní Bělorusko. Německo se zmítalo v dlouhé válce, která nakonec vedla k jeho definitivní porážce v květnu 1945. Přestože Paulus zpočátku odmítal spolupracovat se Sověty, po atentátu na Hitlera 20. července 1944 se stal hlasitým kritikem nacistického režimu. V sovětském zajetí se připojil k Národnímu výboru Svobodné Německo, který byl podporován Sověty a vyzýval Němce ke kapitulaci. Po válce Paulus vystupoval jako svědek obžaloby v norimberských procesech a popsal plánování útoku na Sovětský svaz. Během norimberských procesů se ho jeden novinář zeptal na stalingradské zajatce. Paulus mu řekl, aby manželkám a matkám vyřídil, že jejich manželé a synové jsou v pořádku. Tak tomu však nebylo. Teprve v roce 1955 byli po prosbě tehdejšího německého kancléře Konráda Adenauera repatriováni do západního Německa poslední z 5 až 6 tisíc přeživších. Paulusův syn Ernst Alexander a dcera Olga válku přežili. Stejně tak Paulusova manželka Konstanz Elena, která zemřela v roce 1949 za jeho pobytu v zajetí. V roce 1953, 2 roky před repatriací zbývajících německých válečných zajatců, byl Paulus propuštěn a mohl odjet do Německé demokratické republiky, která byla v době studené války součástí východního bloku. Někteří z jeho zaměstnanců byli informátory Stasi, východoněmecké tajné policie. Jeho pošta byla kontrolována a telefon i jeho drážďanská vila, kde žil, byly odposlouchávány. Nebyla mu přidělena žádná vlivná funkce a poslední roky svého života strávil jako civilní šéf východoněmeckého vojenského historického ústavu. Když Friedrich Paulus 1. února 1957 zemřel ve své drážďanské vile, bylo mu 66 let. Bylo to jen několik měsíců poté, co mu byla diagnostikována amyotrofická laterální skleróza. Zemřel 14 let a jeden den po kapitulaci u Stalingradu. Na základě jeho poslední vůle bylo jeho tělo převezeno do západoněmeckého Baden-Badenu, kde bylo pohřbeno vedle jeho manželky. Německý polní maršál Friedrich Paulus byl nejvýše postaveným německým důstojníkem, který se vzdal během druhé světové války.
Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.